Ahoj, máme tady nové pondělí, to znamená nový díl Retro Game Show, kterou uvádím společně s Honzou Modrákem. Ahoj. Dneska máme tady kačenky, tak se budeme koupat. Dneska se budeme prát. Dneska se budeme prát, bude tady Street Fighter 2. Street Fighter 2 je bez pochyby jedna z největších herních legend. Na automatech u nás nebyl tak rozšířený, nicméně vyšlo na SNESko, který teda u nás taky nebyl úplně rozšířený, takže ta hra u nás nebyla tak populární jako třeba jiný Mortal Kombat a podobně. U nás ne, ale legenda to opravdu byla a byla to hra, o který za chvilku vám vysvětlíme, proč vlastně ovlivnila celou budoucnost videoher. No a když to chceme vzít úplně od toho začátku, Tak začneme u Segy. Je to pravda vlastně, no? Začneme u Segy a musíme si představit ten úplný původ mlátiček jeden na jednoho, rok 1976 a hra Heavyweight Champ, právě od Segy. Byla to dá se říct, úplně první bojová hra, která podle záběru nevypadá, kdo ví jak, taky to byly 70. léta. Ale zajímavější pohled je na ten automat, ve kterým máte držáky ve tvaru boxerských rukavic a vlastně jste teda bojovali pomocí přímo boxerek. Téměř o 10 let později, v roce 1984, tady máme Karate Champ Technos. Prvenství pro souboje bojových umění 1-1, to znamená jeden proti jednomu, právě patří Karate Champ. Zajímavá hra hned v několika ohledech. I tady bylo pozoruhodné ovládání. Každý měl totiž na starost dva joysticky, díky kterým se prováděly rozličné chvaty. A pak tu nebyl ukazatel života, přesně tak, to tam byly body vlastně. Jo. Bylo to vlastně jako v karate nebo jako v některých těch skutečných bojových uměních se bojuje na body, takže jste potřebovali získat dva body, abyste se dostali do dalšího kola. A poporáž se soupeře jste vlastně získávali potom bonusový kola. A tam v těch bonusových kolech se trafovaly melouny, nebo jste rozbíjeli cihly, to byla strašná zábava. Se pamatuju, že tam někde dokonce na tebe se rozeběh bík a ty jsi musel uhnout nebo nějak jako přeskočit, to si přesně nevím. Rok 85, hra JR Kung Fu, já doufám, že to čtu správně, od Konami. To byla taky velká klasika, vyšlo to na všechny možné platformy, můžete to znát i z 8 bitů. A to byla vlastně možná první taková mlátička, která přinesla už ukazatel energie a měla i různý bojovníky, kteří se lišili v bojovém stylu. Byla tam dokonce i ženská a taky tam byly nějaký, tuším, zbraně, házely se hvězdice. Nebo placky a myslím, že ta hratelnost díky tomu byla docela rozmanitá. 1987, EK Plus, Archer McLean. To je domácí hit International Karate z roku 1985 a hlavně jeho fantastické pokračování EK Plus z roku 1987. Po všech směrech vymezená hra se zajímavou možností, se zajímavou funkcí. Když hrají dva hráči proti sobě, tak se tady objevil třetí hráč ovládaný počítačem. No a pokud tady máme Street Fightera a rok 87, ale možná už jste pochopili z názvu videa, chceme se tady bavit o Street Fighterovi dvojce, většinou když se bavíme o sérii, tak to nazveme podle prvního dílu, ale tady je přímo ta dvojka, takže ta jednička nebyla úplně ta strhující a úžasná a legendární a byla to, dá se říct, v té své době jedna z mnoha mlátiček, které vyšly. Zajímavá byla deluxe verze automatu, která měla 4 tlačítka pro útok, která zaznamenávala rychlost stisknutí a sílu stisknutí tlačítka. Že se do toho bušilo různě. Vyvolávalo různý útoky. No a vlastně Street Fighter 1 taky přinesl takový standard na pole arcade, kdy přinesl 6 tlačítek na bojový sport. To bylo přesně tak, že ta deluxe verze původní s tímhletím vlastně pressure tlačítkem se moc neujala, ono to vypadalo zajímavě, ale brzy se ukázalo, že se s tím moc hrát nedá. Takže vznikla klasická standardní verze, 6 tlačítková, která, jak říkáš, právě se stala tím úplným standardem. Street Fighter taky zároveň přináší takový ty různý kombinace těch tlačítek a poloh joysticku, kdy jsme vlastně mohli vyvolat různý komba, různý speciální útoky, ale jako já
myslím si, a nebo co si pamatuju, vlastně nikde to nebylo napsané. Třeba u Tekena vždycky máme dole pod obrazovkou soupisku těch jednotlivých pohybů, který když dáme dohromady ty tlačítka, tak to udělá nějaký útok. Tady jsme na to přicházeli spíš náhodně. Dvakrát dopředu, dvakrát dozadu a kop a prostě udělalo to něco. A tohle to nikdy jako napsané nebylo. Ale já si myslím, že to je plus, že to vlastně si člověk musel na to přijít tím experimentováním a že jsi to prostě dopředu nevěděl a ty hráči, kteří do toho házeli jednu minci za druhou a kteří teda na to přišli nějakým způsobem, tak měli výhodu. A ještě bych řekl, tohle byla fakt doba, ještě konec 80. let, kdy to zadávání těch speciálních pohybů bylo dost nepřesný. To znamená, ty si velmi často vyvolal teda nějaký to kombo nebo ten speciální útok, ale vůbec si nevěděl, jak jsi to udělal. A kdyby si chtěl to samý udělat znova, tak ti to prostě nešlo. Jo? Tohle vlastně trochu přebíháme a to v tomhle byla geniální právě ta dvojka, která to měla to ovládání opravdu pěkně udělaný a když si to prostě udělal jednou, věděl si, jak to budeš dělat i příště. V té jednice ještě musíme říct postavičky. Tam se ovládal mladý japonský bojovník Ryu, který bojoval, vlastně se dostal na turnaj bojového umění a v případě, že proti sobě hráli dva hráči, tak proti Ryu stál jeho tréninkový partner Ken. Jiní postavy tady ani nebyly, za který jsme mohli hrát. Tak, mohli jsme si vybrat byli jenom počítačem řízený, ale mohli jsme ovládat jenom tady ty dva borze. Byla to vlastně z dnešního pohledu úplně zastaralá, nerelevantní záležitost, která tehdy byla svým způsobem populární. Minimálně byla dost populární na to, aby o několik let později mohlo vzniknout slavný pokračování. Pár let bylo ještě ticho po pěšině, pořád se jakoby čekalo na nějaký pořádný hit. Na domácích počítačích jsme mohli hrát Barbariana, který byl úspěšný, hlavně asi kvůli tomu, že jsme tam mohli proti někoho useknout hlavu. Speciální pohyb. Pamatuju si taky Budokana, to bylo všechno pomalitý, takový prostě nemastný, nesnaný. No a byl tady čas pro... Přišla hra, která to všechno změnila. Do dvojky se přitom Capcomu, jak to tak bejvá, moc nechtělo. Oni tehdy slavili velký úspěch s Final Fightem, takže spíš se chtěli soustředit na pokračování Final Fightu. Další věc je, že po Street Fighterově jednice několik klíčových vývojářů odešlo do SNK, do konkurenčního studia. Takže potom ale padla dostali teda zelenou, vznikl nový, poměrně velký tým, který dostal velký rozpočet, pracoval na tom 35 lidí, byli to většinou mladí, neskušení vývojáři, kteří měli spoustu nápadů a možná díky tomu to dopadlo, jak to dopadlo. A v roce 1991 v únoru vyšel nový díl, který byl vycizelovaný k dokonalosti. Všechno fungovalo, všechno bylo bezchybný, všechno bylo vyladěný, dokončený, prostě tak, jak to má být. No, tak a pojďme jeden ten parametr po druhém si to hezky představit. Začneme asi postavama. Jasně, bylo to samý stereotyp a klišé, ale právě díky tomu, že to byly vlastně postavy, které jste znali i z akčních filmů, tak jste se s nimi snadno dokázali identifikovat. Ten klíč byl zase stejný. Mezinárodní turnaj, kam přijeli různí nejlepší borci z různých koutů světa, který ovládali různý druhy bojového umění. Ostatně podtitul Street Fighter 2 byl The World Warrior. Bylo to jako z béčkovýho filmu, ale to zžití tam prostě bylo a myslím si, že vlastně jste se dokázali s nima zžít líp, než kdyby to byly nějaký superhrdinové, prostě oblečený v nějakým neoprenu. Byly tady postavy na Ryu z prvního dílu, vítěz vlastně z předchozího dílu, japonský karatista, Ken, Američan, kamarád Ryu a jeho tréninkový parťák. Pak tady byl Guile, pilot amerického letectva. Blanka, takový jakýsi muž z džungle. S tím já, když jsem to tenkrát hrával, tak jsem ho měl za ženskou, nějakou příšeru takovou. A on bojoval capoeirou, tam jsme vlastně neřekli, že jednotliví ty bojovníci měli úplně, ale úplně odlišný bojový styly, od kickboxu přes zápas, box, Shotokan, ninjitsu, capoeiru teda a kung fu, sumo samozřejmě. To bylo E-Honda, vlastně, jasně. Dá se říct, ten zápas. No, já jsem tě přerušil, Blanka, potom byl E-Honda, to byl ten sumo. Dhalsim, to byl indický mistr jógy,
který měl opravdu velmi dlouhý končetiny a když vyskočil a zasáhnul vás rukou nebo nohou, tak jste mohli stát skoro na druhém konci obrazovky a dostal vás. Navíc ještě plival oheň a ještě se uměl, myslím, v dalších dílech až, nebo no, v dalších dílech se uměl dokonce teleportovat. Pak moje velká oblíbenkyně Chun-Li, která je tuším jednou z postav, které jsou opravdu v každém dílu Street Fightera, ještě o tom budeme mluvit, a byla hrozně populární, protože byla strašně rychlá, svižná a měla takový rychlý kopy, který fakt dokázali jako hodně zatopit soupeři. A nesmíme zapomenout na Zangriefa, sovětského zápasníka, který měl ukrutnou sílu. Řekl, že to byly ty stereotypy, tam prostě byly, tohle byl Rusák. Hra měla za každou postavu jiný zakončení. Třeba Blanka vypadala vždycky jako taková nějaká příšera, ale na konci se zjistilo, že má ve skutečnosti i srdce a poprvé se setká se svojí matkou. Prýho ta říkala tam, že havaroval letadlem a ztratil se. Blanka začne plakat a ztracenou maminku na závěr animace obejme. No a takhle by měli v podstatě, tak to měli v podstatě všechny postavy. No, ty animace závěrečný byly skvělý a samozřejmě člověk se díky tomu, že to chtěl vidět, tak se prostě chtě nechtě musel naučit úplně ze všema. Ten příběh byl samozřejmě triviální a trošku zbytečný, ale ten lore, nebo vůbec ten příběh kolem toho, ten je opravdu extrémně podrobný. Historie těch postav je propracovaná, existují knížky, komiksy, existuje to strašně moc o nich. A zejména v japonštině se opravdu dá studovat, podle mě třeba na vysoké škole, kdyby spálet studoval, tak prostě můžeš studovat jako nějaký obor Street Fighter 2. Je to fakt hrozně moc. A to poselství vlastně je strašně jako jednoduchý a pozitivní, jo? Protože ten motiv se točil kolem toho, že jsou strašně důležitý ty fyzické benefity a i psychologické benefity, ta pozitivita toho, že se věnuješ bojovému umění a že ten boj může z bojovníků udělat lepšího člověka. Dál tu máme 4 bossy, který ale byly ovládaný vždycky výhradně jenom tím počítačem, za ně jsme si zahrát nemohli. Byl to Balrog, americký boxer, Vega, španělský toreador s drápy a bojuje ninjitsu. Segat, to byl Thai boxer, a M. Bison, šéf kriminální organizace Shadowlu a závěrečný boss, který disponuje tajemnou silou Psycho Power. Tak, pojďme na grafiku, což asi nebyla úplně zlomová feature hry, a pokud jde o design arén, tak byl Capcom, myslím, hodně konzervativní, ty lokace byly striktně rovný, měly na konci pomyslný zdi, ale graficky, pokud jde o to, co se na té scéně dělo, tak Street Fighter 2 rozhodně byl hodně hezký, byl na co koukat, já si pamatuju na spoustu drobností, v pozadí tam byly diváci, nějaký tržiště, kde vidíte prodavače, jak drží slepici, kolem toho projíždějí cyklisti. Pak je tam scéna ve Vegas, kde kolem je spousta lidí v oblecích, krásných dívek, který podporují bojovníky, svítí tam neony všude. A nějakým způsobem dokonce bylo možné, aspoň teda to tak vypadalo, zapojit se i aktivně. Byly tam třeba nějaký bedny nebo sochy, které se rozbíjely. Samozřejmě ten efekt na ten ukazatel zdraví to jako nemělo, ale aspoň to podporovalo nějaký pocit, že tam prouseš. Já musím říct, že u toho Street Fighteru 2 takový ty arény, to bylo pro mě něco, co si opravdu pamatuju. Aha. Jak do dneška si pamatuju to tržiště, kde pořád jezdili v pozadí cyklisti, přesně ty bodínky s těma slepicema. Byli tam diváci, kteří skandovali, jo, jásali a fandili nám, což byl zase další efekt, že to pozadí nebylo prostě jenom statický, ale opravdu se tam něco dělo. No a pak si pamatuju ty bonusové úrovně, kde před náma takhle stál krásně zaparkovaný šedej, myslím, že to byl Lexus, podle značky bych to typoval. A vlastně máme za úkol ho postupně rozkopat. A vlastně je to tak, že my odkopáváme ty jednotlivé části a to auto se hýbe. Jak do ní kopeme, tak to auto poskakuje a postupně ho odkopáváme. Odkopneme dveře, střechu, kapotu, přední nárazník, pak tomu stává motor a pak ho zlikvidujeme úplně celý. A nebylo to vůbec jednoduché. Já si pamatuju, že potom v dalších částech byly padající sudy, které mě opravdu hodně štvaly. A potom tam byla jako pyramida sudů, nebo barelů. Jasně. A ty, když si jako to byla pyramida, a když jsi si je srazil špatně, tak to na tebe spadlo vzhora. To jsi musel jako hezky strategicky postupně, jo. Takže taková blbůstka, ale zase promyšlená. Další
zásadní prvek, řekli jsme postavy, grafiku a teď musíme říct ovládání. To bylo neskutečně vymazlený, responsivní, dneska se to zdá být jako standard, ale už jsme naznačili, ten Street Fighter 1 a dá se říct všechny dosavaní mlátičky byly takový vachrlatý, jo, měli jste nad tím nějakou kontrolu, ale to, že byste dokázali přesně provést nějaký chmaty, to jako neexistovalo. A tady najednou to nebylo náhodný. Jo, nebylo to tak, že byste doufali, že se vám něco povede jako vyvolat a najednou jste prostě věděli, že to máte pod absolutní kontrolou. A v tom si myslím, že vlastně ten základní pocit z toho hraní a to, v čem ten Street Fighter 2 byl legendární. No, ale já si myslím, tam byly i nějaké chybky, že vlastně ty si ten standardní pohyb mohl potom převíst do toho speciálního pohybu, když to správně podchytil včas a dokončil ten pohyb, tak mohl ten standardní převíst do toho speciálního pohybu, což vlastně nebylo záměrem, že? To nebylo záměrem, ale vlastně občas se z té chyby stane feature, jo. It's not bug, it's a feature a s takovouhle jako chybou vznikne věc, která vlastně dá se jíst podpoří hratelnost hry a dokonce si myslím, že změnila ten žánr. Jako. Už jsme to načali, speciální pohyby. Já si pamatuju, že takové ty základní pohyby všechny postavy měly stejný. Měli jsme tam i potom nějaké speciální efekty, že jsme vlastně házeli třeba tu kouli, která u několika hrdinů byla stejná, že byla taková modrá koule. U té Chun-Li tam byla speciální zase ten... Vlastně dělal to samý, akorát to vypadalo graficky trošičku jinak, ale pak tam byly různý speciální kopy, že jsem se vlastně rozrotoval jako Hurricane, že to s tou jako realitou nemělo nic společného, že ten Ryu, že ho vyskočil a udělal tuším tři nebo čtyři otočky dokola. No, já myslím, že ty speciální pohyby byly na jednu stranu teda některý jsem tady zmínil, že byly podobný, ale každá postava měla zase spoustu jiných a hlavně vycházeli z rozdílu těch postav, z rozdílu těch z odlišností těch bojových stylů. Jo. A i si myslím, že takticky to hrálo obrovskou roli, protože některé ty postavy byly obrané, že byly spíš takový, že jste se dostali do nějakého pasivního módu, kdy jste jako nabíjeli a některé byly zase útoční, jste okamžitě dokázali vystartovat a zautočit na toho soupeře a nějak nevím, řekněme, přeskočit velkou vzdálenost a dostat se až přímo k němu. No a další takový aspekt, silný aspekt u Street Fighter 2 je určitě hudba, kdy Yuko Shimomura složil naprosto kultovní hudbu, která vlastně do dnešního dne prošla řadou různých remixů, předělávek a úprav a hudba byla neskutečně energická a taková prostě nezapomenutelná. Všichni si určitě do dneška pamatujeme. Jasně, a nejenom hudba, i ty zvuky efekty, ty charaktery a okolí, ambientní nějaký zvuky, tam prostě všichni pořvávali, jak si říkali, jestli pamatuješ tu scénu na to řešti, tak to prostě rezonovalo v tobě i ten zvuk. Já myslím, že to z toho až mrazilo, jako no, občas. No, s příchodem Street Fighter 2 se změnil řád v celých hernách, zatímco do té doby všichni soupeřili o to, aby byli co nejvíc na nějakém žebříčku a aby tam mohli zadat svoje přímístné jméno, zkratku, tak teď najednou to bylo všechno úplně jinak, protože králem herny byl ten, kdo dokázal porazit ostatní v přímém souboji jeden na jednoho. A samozřejmě v tom už jako nešlo o to, kdyby jsi byl první a že jsem měl o 10 bodů víc někdo jiný, ale že jsem prostě někomu rozbil hubu. Přesně tak. A velmi z toho profitovali i provozovatele těch heren, protože každý ten hráč musel za sebe hodit minci. To znamená, že to nebylo, že jsme hodili 5 korun, 2 korunu a hráli jsme oba dva proti sobě, ale každý musel hodit minci, to znamená, pro ty dva hráče bylo potřeba 2 mince a následně jsme mezi sebou mohli porovnávat. Takže Street Fighter 2 byl obrovský hit, ty základní verze i pozdějších vylepšení, dostaneme se k ním, se prý prodalo 200 000 automatů, což je obrovský číslo, takže provozovatelé byli spokojení a v roce 92 následoval SNESový port, který si myslím, že byl naprosto výjimečný, jak samozřejmě se málo kdy podaří arkádovou verzi předělat na konzoli úplně dokonale, tak tady se to prakticky povedlo, byla neskutečně rychlá a stala se tuším 5. nejprodávanější SNESovou hrou, možná vůbec nejprodávanější mimo Nintendo, mimo ty hlavní věci jako Super Mario World a Kart. Prodalo se 6 milionů kusů a když si k tomu přibereme ještě další 2 díly, Street Fighter 2, za chvilku pochopíte, jak to myslím, tak to bylo dalších pár milionů navíc a šílená čísla. Ty hráči doma samozřejmě najednou nemuseli šetřit nějaký čtvrťáky nebo půl libry a mohli to hrát doma s 2 ovladačema,
Já si myslím, že tehdy vůbec nešlo o to, že by si byl s někým kamarád, jako že si šel ke kamarádovi domů, protože to byl tvůj kamarád, ale protože měl doma Street Fightera. Jo, takže prostě, i když tě úplně sral ten člověk, tak prostě na to odpoledne byl dobrý a šlo se a pařilo se. No. Sourozenci se poráželi, to byla jako doba fakt, kdy se hrál Mario Kart. Street Fighter 2. No, Street Fighter 2 byl tak úspěšný, že se dostal i do popkultury. Vzpomeníme třeba na film z roku 1993, Městský lovec, kde měl Jackie Chan fantastickou scénu inspirovanou právě Street Fighterem. Další příklad je animovaný seriál Family Guy, kde se ještě v roce 2011 objevila scéna inspirovaná Street Fighterem. No a když jsme u těch referencí, když jsme zapomněli na film Street Fighter z roku 1994, nebyl moc dobrý, ale hrál tam Van Damme. Jo, Van Damme, no jo. No, kromě toho spousta komiksů, animovaných seriálů, já nevím, já ho neměl moc rád ten film. Jo. Je fakt, že tehdy to byl jeden z prvních filmů podle, tady máš tu hru, podle něj, z prvních filmů podle videoher a no, nebylo to moc dobrý. Jiný ty Van Dammovky jsem jako zbožňoval, ale tohle se moc nepovedlo. Hmm. Tak, přišel čas na ty další porty, ještě se dostaneme potom k pokračováním, ale kromě automatu a SNESu musíme v rychlosti zmínit další zajímavé věci. Mega Drive verze, která má některé drobné problémy, ale šel k ní připojit ten druhý ovladač s 6 tlačítkama, takže díky tomu se to hrálo opravdu parádně. A jenom pro mě, že ti do toho skočím, hlavně Mega Drive měl arcade stick. Aha. Takže s arcade stickem na Mega Driveu Street Fighter naprosto libová záležitost a opravdu jste v tu chvíli byli v té automatové herně. Vlastně v tu chvíli jste měli automatovou hernu doma, protože jste měli 2 arcade sticky, což měl málo kdo, ale třeba kamarád měl taky přines. Já vím, že jsme takhle potkávali, že kamarád měl arcade sticky a taky vzal si ho ke mně a oba dva jsme smažili na arcade sticku prostě proti sobě Street Fighter. Paráda. No tak to si myslím, že musel být, samozřejmě málo kdo asi měl 2 arcade sticky, že jo, to byla drahá špás, já si pamatuju, že jsem na to neměl nikdy. Ale ještě zmíním jednu věc, Mega Drive vyšel trošku později, Mega Drive port, a Nintendo toho samozřejmě využilo a i v kampani reklamní, protože ten Street Fighter byl fakt jako znovový titul, který chtěli všichni hrát. Tak vím, že tehdy v Anglii začal vycházet nový časopis, který se jmenoval Mean Machines Sega. A tam Nintendo si zaplatilo dvoustránkový inzerát, kde bylo velký nápis Sega Owners Dream On a Street Fighter, jo, jasně, jako sněte dál, jasně, majitelé Segy, což nevím, jak to by se tě asi dotklo, že jo. A nicméně, taky se to samozřejmě promítlo na těch prodejích, zatímco těch 3 různých verzí Street Fightera se prodalo dohromady 12 milionů, tak na tom Mega Driveu se 2 různých verzí prodalo jenom milion a milion. Zmiňme Commodore 64 verzi, která byla velmi rychlá, nicméně byla dost zabagovaná a občas hraní se sama pauzovala. Jo, už se prostě bojovala, najednou se to pauzovalo. Potom hele, v rychlosti PC Engine, taková jako na poměr toho hardware určitě výborná, dokonce v některých ohledech lepší než na SNESu, ale tam bohužel chyběl 6 tlačítkový ovladač. Master System byla osekaná, některý postavil, ale graficky na 8-bit, připomněl si 8-bitová konzole, a byla velmi slušná. No, a vlastně ten důvod, proč, jak jsme začali, že tady u nás to moc ten Street Fighter nefrčel, byl ten, že verze pro Amigu, STčko a PCčko byly prostě nic moc. Ono, když se podíváte na screenshoty, tak to nevypadá vůbec špatně. Vypadá to jako bohatá, hezká grafika, ale hejbalo se to úplně tragicky. A navíc to ovládání bylo úplně strašný, pomalý a prostě ve Street Fighteru, když se to nehybe, když se to nedá ovládat, tak ta hra byla úplně jako vlastně nehratelná. A to sami můžeme říct o počítačové verzi, která sice byla graficky a animace naprosto perfektní, ale zase na klávesi to hrát, prostě nebyla to žádná sláva. PlayStation a Saturn, to byly naopak téměř perfektní verze, hlavně na Saturnu. Ty tady máš samozřejmě, tady provokuješ, takže tady máš Virtua Fighter svůj, ale hlavně na tom Saturnu se ty díly hráli líp než na PlayStation, asi zase díky tomu 6 tlačítkovému ovladači. A nakonec musíme ještě zmínit Gameboyovou verzi, která byla trošku podivná. Má sice krásný velký sprite a ovládá se vlastně jenom 2 tlačítkama, ale bylo to zase chytře myšlený. Já si to trošku pamatuju, že podle toho, jak si dlouho držel to tlačítko, tak si vlastně volil sílu kopu a pěsti, což je koncept úplně odlišný od celého Street Fighter Bicky, ale na tom Gameboyu to docela šlo. Pojďme na další verze Street Fightera, bylo jich docela hodně. Capcom postupně přidával různý featurey, různý postavy v mnoha různých úpravách a vycházeli prostě jakýsi DLC. I když některé ty díly byly docela jakoby svébytný, si myslím, samostatný díly.
No určitě, no, já bych řekl, že skoro všechny měli něco do sebe a ono, to byly hlavně automaty, to znamená, ten hráč to jako, tomu to bylo jedno, kolik to stálo, jasně, no. Že jo, ten provozovatel té herny si musel rozmyslet, jestli bude muset koupit celý automat, ale naštěstí vlastně Capcom to potom prodával, jak se tomu říká přesně, upgrade kity. Jo. Tak. No tady potřeba říct, ale objevovaly se různý bootlegy a různý upravované verze toho, té hry. Počkej, ale to předbíháš trošku? To nejdřív vyšla ten první update byl Championship Edition, update dvojky, ten vyšel v březnu 92, tam byly 4 bossy, který byly vlastně v té první verzi nehratelný, tak tady v té verzi byly hratelný, proto asi Champion Edition, nevím. Taky hráči mohli proti sobě hrát se stejnýma postavama, to znamená Blanka proti Blance, Chinlu proti Chinlu a podobně. Byl to standalone kabinet, který právě, jak jsme říkali, tak potom Capcom po asi pod tlakem, nebo možná když už si namastil ty kapsy, tak potom pod tlakem těch operátorů heren, tak už udělal ten upgrade kit. No právě, ale proto vznikaly ty bootlegy, když už ta hra tolik netáhla, no tak byly různý šikulové, který vlastně byli schopni ten zdroják trošku poupravit a přidával se tam rychlost, přidávali se tam různý další úpravy, který vlastně zapříčinili to, že když už všichni byli namástrovaní v té hře, všichni to už uměli pomalu po slepu, tak se to malinko upravila ta hra, většinou stačila přidání té rychlosti a nejednou tady jsme měli novou hru a museli jsme do toho jít znova a zase ten automat začít krmit. Ta nejslavnější bootlegová neboli pirátská, jestli to nebylo jasný, tak tohle vlastně byly verze, který nedělal Capcom, ale někdo prostě na zakázku upravoval ty boardy, tak ta nejslavnější bootlegová verze byla Black Belt, která hráčům umožnila skákat opravdu až úplně na strop, v podstatě zaplnit celou tu produktku fireballama a podobně. A tohle dostalo Capcom pod tlak, protože tohle bylo samozřejmě populární u hráčů a museli vytvořit svoji vlastní, řekněme, verzi na steroidech, kterou nazvali Street Fighter 2 Turbo Hyper Fighting. To byl prosinec 92, takže pořád jsme ještě pouhý jeden rok od vydání té základní dvojky a tady to vlastně zvýšilo tu rychlost a některým postavičkám přidali speciální pohyby. V roce 93 jsme tady měli Street Fighter 2 The New Challengers. To přináší samozřejmě, jak to už podle názvu, nový hráče. Díky lepší arcade desce, tady byla vylepšená vlastně grafika na CPS 2, bylo i lepší audio a přidávali si i další pohyby. A celkem snad 16 postav tam bylo. A některé jsou hodně populární a zůstaly ze sérií do dneška. Ten Kemi, T-Hawk nebo Feilong. Další titul, únor 93, nebo mi to tady trošku neštimuje, září 93 byl New Challengers, tak Street Fighter 2 Turbo, možná 94, to je celkem asi jedno nakonec, nebo nás opravte v komentářích. To byl poslední díl Street Fighter 2 pro automaty a přidal zase vylepšený speciální pohyby. Byl tam Super Meter, jo, to byla věc, kterou jste vlastně naplnili a pak jste mohli za použít nějaký speciální útok. Další věc, která myslím si, že potom byla použitá v řadě dalších dílů, jak Street Fightera, tak i úplně konkurenčních bojovek. A právě proto se to jmenovalo Super Street Fighter 2, kvůli tomu Super Meteru, to vlastně mělo i ten přídomek v tom názvu. Tak, no a tohle byly ty základní updaty, pochopitelně byly i další, třeba Hyper Street Fighter 2, ale to už je rok 2004 a tak dále. No, možná na chvilku se jenom pověnovat té konkurenci, která se samozřejmě rychle objevila. Objevila se vlna dalších klonů, nebo řekněme napodobenin, ale nemyslím to jenom pejorativně, myslím to i v dobrým slova smyslu. SNK přišlo s řádou skvělých pixelartových věcí na Neo Geo, Fatal Fury, Art of Fighting, Samurai Shodown, nebo King of Fighters. Posléze přišel samozřejmě extrémně populární Mortal Kombat od Midwaye a překonat Capcom se pokoušeli některé počítačově speciální věci na počítači, jako třeba Body Blows od Team 17. Já bych si ještě zastavil u toho Neo Geo. Já musím říct, že jsou to velmi oblíbené hry u nás. Jakoby Neo Geo systém, ať už je to AES nebo CD, případně ta automatová verze, není u nás v Evropě, natož v Čechách, nějak extra rozšířená. Ale návštěvníci v muzeu na to reagují strašně pozitivně, protože ty hry třeba znají, viděli, nebo mají to za Street Fightera, ale ty hry jsou prakticky všechny hodně podobné, taková ta animovaná grafika je tam, ale každá přináší něco malinko jiného a prostě ty lidi to baví. Jo? Ať už je to, ať všechny ty hry tady vyjmenoval,
každá má trošičku něco jiného a ten Neo Geo, ten systém, je takový punc takového něčeho jiného. Všichni to znají z PlayStation, z automatu a podobně. A na tom Neo Geo ten systém málo kdo zná, jakoby v osobním, nebo neměl možnost si na tom osobně zahrát, tak to má ohromný úspěch i v dnešní době. Jo, lidi, prostě to i na emulátorech už se to dá hrát. Hrozně pozitivně to na to reaguje. No, když se na to podíváš jako like, tak ty hry opravdu vypadají jako jedna jako druhá. Jasně, jiná grafika, jiný postavy, ale vlastně to pořád bojovka. Ale jsou tam obrovské změny v technikách, v různých jemných mechanikách a v hratelnosti a fanoušci mlátiček prostě se vlastně hrozně hádají o tom, která je lepší, v čem která ta feature je dobrá. Já jenom ještě perličku, Capcom samozřejmě z těch konkurentů neměl velkou radost. A byla tady hra od Data East, Fighters History, která byla opravdu velmi, velmi podobná Street Fighteru. A to se dokonce pokoušeli dát k soudu v Japonsku pro podobnost postav, pro podobnost ovládání se Street Fighterem. Nicméně soud to smetl ze stolu, že to je prostě žánr. Asi ten soudce řekl, že taky chodil pařit a řekl ne, že tohle prostě stejný být nemůže a že podobnost mezi hrama nemůže být předmětem copyrightu a tím vlastně zásadí to otevřel stavidla dalším a dalším kopiím. Po pár letech s příchodem 3D, tady máme pecky jako Soul Blade, Virtua Fighter, případně Tekken. Za mě samozřejmě tady budu mluvit o Virtua Fighteru, který nejenom, že vyšla automatová verze, mluvili jsme o tom v předchozích dílech, kdy jsme se zmiňovali o arkádových systémech. Já myslím, že uděláme díl o Virtua Fighteru, to můžeme slíbit. To uděláme určitě, samozřejmě, ten si to určitě zaslouží. Ta jednička, bavili jsme tady o tom před natáčením, ty si pamatuješ z automatu, já si pamatuju teda ze Saturnu. S tím, že ale musím říct, že ta Saturnová verze byla velmi povedená, byla rychlá. Tady vlastně vedle nás i vidíte teďka běžet. Nicméně kvalitám toho automatu jakoby nedosahovala úplně. Byl ten automat byl prostě fakt jako dokonalý. To byl fakt jakoby ten top. A tohle to u mě trošku ten Street Fighter zastínilo. A já musím říct, že jsem prostě podlehl Virtua Fighteru a já jsem to... Já souhlasím, že to 3D, tu dynamiku toho žánru nebo vývoje toho žánru určitě trošku jako ovlivnilo, ale furt si myslím, že to, že vlastně tyhle ty hry jsou postavené na rychlosti, na preciznosti ovládání a ne nutně na tom, co vidíš, je vlastně Street Fighterovi hrálo do karet a to 2D fungovalo do dneška. Nakonec, teď si můžeme říct další díly, další vývoj, aspoň v rychlosti, série Street Fighter, která až na nějaký drobný odchylky zůstala u 2D. A myslím si, že to té série svědčí a nakonec i ten vývoj dnešní, kdy tady vlastně máme 4 a 5 na konzolích, nakonec i na automatech, ale hlavně na konzolích, tak jako víc než konkuruje ten 3Dčkovým mátičkám. No, oni na to ale reagovali, vyšlo i několik 3D dílů Street Fightera, jo? Že se snažili nezůstat pozadu, vydali Street Fighter X, který byl teda hodně nepovedený a fanoušci tvrdí, že nikdy ten díl neexistuje. Přesně, Street Fighter X, to jsou 3D díly, které pro pravověrný fanoušky série neexistují. Nicméně byly i zajímavé odbočky. Další třídílná odbočka se jmenuje Street Fighter Alpha, která spíš připomínala té bohatosti té grafiky, nějakou hru od SNK. Byly tam různý zajímavé experimenty v hratelnosti, zase ten Super Meter, takzvaný Alpha Counter a myslím, že hlavně Alpha 3, třetí díl, patří mezi ty nejlepší díly, nebo nejpopulárnější díly Street Fighter. No, já jsem se včera zděsil, když jsem chystal hry na dnešní natáčení. Hrál jsem ty Street Fightery, protože na Saturna vyšly 4 The Movie, Street Fighter Alpha, Alpha 2 a Street Fighter 2 Collection se to jmenuje. A nemohl jsem najít, našel jsem jenom 2. Tu Alpha 2 vím 100%, že ji někde ještě mám, ale ten Collection jsem zjistil, že jako nejsem si tím jistý. Tu krabičku znám, vím, že jsem ji držel v ruce, ale všechno jsem prohrabal, nikde jsem ji nenašel. Tak jsem šel na eBay, říkám, hele nic, dokud to mám v hlavě, jak to objednám. Ať na to nezapomenu, třeba jsem někde zasel, no ale ono tam nevyskočilo 500 eur jako za hru. Takže evidentně si budu muset účastnit nějaký aukce, kde to bude trošku jakoby reálnější ta cena, nicméně prostě i dnes, z dnešního pohledu ty hry prostě furt rostou na ceně. Takže po Alpha ještě tady byl Street Fighter 3, kde opět 97. rok, kromě Ryu a Kena, je tam úplně nový cast postav, to znamená jenom ty dvě základní a spousta nových systém pary,
který byl postavený na principu risk je zisk, že si něco musel hodně zariskovat a mohl si teda z toho vytěžit hodně. Následovaly další dvě pokračování trojky, Second Impact a Third Strike, kde byly zase další vylepšení. A trojka si myslím, že hardcore hráči, zejména hardcore hráči série tu trojku zbožňují do dneška. Mně se líbily takový ty crossovery, takový ty díly, kde se to prolínalo, jakože třeba Capcom vs. SNK, Marvel Super Heroes vs. Street Fighter, nebo dokonce Street Fighter vs. Tekken. To mě fascinuje, že se dokázaly ty firmy vzájemně domluvit známkem, jo. Že jo, to byly vlastně konkurenti, jako to je zvláštní. No. Ale tyhle, mě to bavilo, musím vidět, že jsem to měl docela rád. No a potom, to už jsme u konce, čekalo se hodně dlouho na další díly, čtyřka, už jsme ji tady zmínili, následovala až v roce 2008 a pátý díl 2016, nádherná grafika, zůstalo to v tom 2D, ta hratelnost je prostě ve 2D s nějakým pseudo 3D zobrazením, ty principy jsou stále stejný a vlastně přežívají, no dneska už je to, tenhle ten rok je to 30 let, takže... Takže Street Fighter 2 je tady s námi, je to legenda a... Ty jsi říkal, nebo dokonce tam máš i ve scénáři napsáno, že tato hra si zaslouží absolutorium. Myslíte mi to, prosím tě. No, chci tím říct, absolutorium zejména z pohledu zpětného je prostě pár her, o kterých se prostě... Jakože Pac-Man, Tetris a takový to. Tak, to jsou opravdu ty legendy, které to nějakým způsobem ovlivnili a jak jsme tady řekli, z mýho pohledu nebyla to grafika, bylo to hlavně to ovládání, jo, že ta hra, ať už cílem, nebo prostě nějak jako jakoby mimochodem náhodou, prostě otevřela světu, no, dostala prostě hráče k úplně novým stylům hraní, hrál si najednou jeden na jednoho, rozbíjel si tu držku, ale měl si to všechno pod kontrolou, jo, nebylo to náhodný. Myslím si, že do dneška ten Street Fighter, třeba já se přiznám, teď už trošku osobně, tu dvojku, OK, hrál jsem to docela hodně, ale že by, jakmile se tam byl nějaký mistr, tak jsem okamžitě jako ustupoval a nechtěl jsem s tím nic společného, protože mě jasně jako vykropili. Ale třeba do dneška hrozně rád koukám na e-sportový turnaje. Jasně, jo. Je strašně hezký sledovat ty borce, co tam jsou schopní dokázat, jak jsou jako legendární videa, třeba e-sport já moc rád nemám, ale u tohohle toho sleduju třeba věci, když jeden hráč má ještě furt celou energii, druhý už má jenom poslední dílek a jsou legendární scény, kdy se opravdu s tím posledním dílkem on dostane do nějakého 16-násobního komba v tom Perry a ještě prostě dokáže vyhrát. Jo? A tohle má sklednutí fakt jako desítky milionů a tohle je to ten e-sport, který jako já uznávám, prostě, který je o skillu a o nějakém nasazení. A to je vlastně i to absolutorium. Jako s tím se nedá než souhlasit a potom bych se podepsal. No tak jo. Capcom, asi poslední věc pro Capcom, která tehdy byla malá firma, začínající, ale řekněme menší, tak i pro ní měl Street Fighter velký význam. Pomohl jí v tom dalším rozvoji a pomohl jí proměnit se ve velký a význačný herní studio. Za pár let potom následoval Resident Evil a Capcom je tady s náma do dneška producent skvělých titulů a zejména v posledních letech se mu fakt hodně daří a s toho mám velkou radost. No, já už si napouštím vanu, jdeme se koupat, mějte se krásně a příští pondělí. Tak, děkujeme za podporu všem patronům a mějte se zase za týden, čau. Ahoj.